Dobrý den, české tenistky hrají po prvním dnu semifinále Fed Cupu v Belgii nerozhodně 1-1. Šance jsou tudíž otevřené. V dnešních dvou hrách a případně i deblu očekáváme dramatický boj o každý míček a doufejme se šťastným koncem. Stejně jako včera je mým hostem bývalá reprezentantka Denisa Chládková. Vítám tě, ahoj. Ahoj, dobrý den divákům. Tak jaké máš tušení? No, bude to velice vyrovnané a je to těžko odhadnutelné, jak to dopadne. No a jsi optimistka, já předpokládám, tak že určitě, ano. Určitě věřím, že to naše holky zvládnou, ale bude to těžký a budou to vyrovnaný zápasy dneska. Zatím je stav nerozhodný 1-1, takže i když jsme si přáli třeba vedení 2-0, tak podle těch reálných plánů je to asi adekvátní, jak favoritka Kvitová, tak i favoritka Wickmayerová uspěly. Je to odpovídající stavu, asi bylo tak nějak předvídatelný, že tenhle ten stav bude nejpravděpodobnější. Bylo by překvapení, kdyby to bylo na jakoukoliv stranu 2-0. Těch 1-1 je odpovídající. Na straně Belgičanek je v podstatě o sestavě rozhodnuto, protože tam jsou ty dvě volby naprosto jednoznačné, ale v českém týmu přeci jen je nějaký prostor pro taktizování, ale podle slov Petra Pály, která jsme zaznamenali dopoledne, tak on bude znovu spoléhat na Petru Kvitovou a pak právě také na Barboru Záhlavou-Strýcovou. Je to podle tebe správná cesta? Já si myslím, že je to naprosto logická volba. Bára včera odehrála výborný zápas, hrála dobře, je rozhraná a není sebemenší důvod jí nepostavit. Petra Kvitová, ta neměla to utkání úplně jednoduché, vkročila do něj fantasticky, vyhrála první 4 gemy, ale ten druhý set to byla tahanice a jak posléze, a slyšeli jsme to také, poznamenala, byla jsem nervózní od začátku až do konce. Bylo to znát? Ano, sama to zkonstatovala a ten druhý set bylo v podstatě víceméně pro ní protrápení se k tomu konci. Vybojovala to, ale nedařila se jí ta hra tak, jak by chtěla a určitě to nebyl pohodový zápas pro ní. Neměl by nás trošku znervozňovat fakt, že Petře Kvitové se tolik v neděli nedaří jako v sobotu? Tam bych se ani nedržela toho, jestli se jí některý den daří víc nebo míň, ale dneska je bude trošičku samozřejmě, bude těžší zápas a ona není v takový pohodě po včerejšku po tom zápase. Co se týče Janiny Wickmayer, tak ta odehrála relativně lepší zápas, řekla bych, do pohody, do tenisový takový rozehranosti i psychický pohody. A z tohodle ze včerejška jde do toho zápasu s lepším pocitem. Přidává se tam samozřejmě i to, že když vezmeme statistiku těch zápasů vzájemných mezi nima, tak v podstatě Wickmayer sice vede 3-2, ale když vezmeme poslední 4 zápasy, které, dejme tomu, jsou nějakým způsobem vypovídají o něčem, tak 3 byly v roce 2009, jeden byl v roce 2011 a v podstatě 3x vyhrála Belgičanka, jednou vyhrála Petra a to bylo letos v únoru, kdy se vezla na úžasný vlně, věřila si, šlo jí to a vyhrála 7-6 ve třetím. To znamená, vypovídá to o tom, že ty zápasy jsou velice vyrovnaný a přece jen trošičku ve výhodě z těch zápasů vychází Belgičanka a včera odehrála lepší zápas než Petra. Takže není to úplně nejlepší situace momentálně samozřejmě pro Petru, ale myslím si, že to bude vyrovnaný zápas a může rozhodnout maličkost. Konkrétně k tomuto utkání se ještě dostaneme za malou chvíli. Nálada v obou týmech podle toho, co si mohla sledovat během celého včerejšího dne, já myslím, že nálada je dobrá. Oba týmy v podstatě asi tenhle ten výsledek po prvním dnu očekávali, takže žádný překvapení to není. A všichni vědí, že rozhodovat se bude dneska. To znamená, jde se v dobré náladě, v bojovnosti a oba týmy udělají maximum pro to, aby vyhráli. My sledujeme záběry z dnešního, nebo respektive z dnešní rozehrávky obou našich singlistek. Jaké pokyny, dejme tomu, se probírají ještě takhle pár hodin před začátkem toho klíčového vlastně rozuzlení celého zápasu, jaká je vůbec nálada? A tam jde o to se v pohodě rozehrát, rozpohybovat, dostat se do nějaký psychický pohody a takovej ten každodenní rituál, která má každá hráčka, aby se dostala do absolutní pohody předtím, než jde na kurt. A řeknu takový to taktický dolaďování nebo připomenutí toho, co by měla nebo neměla hrát, v podstatě probíhá těsně před tím zápasem. Spíš takový oživení a už v koncentraci na to, jak bude hrát, když se i rozcvičuje už před tím zápasem, tak takový to soustředění k tomu zápasu. Hraje se samozřejmě také druhé semifinále, a to v Rusku. Domácí tenistky hostí Itálii, tak se podívejme, jak zatím tam to vypadá.
Ano, Rusky mají obrovskou motivaci Italky vyřadit navíc, když soupeřky přijeli bez hlavních hvězd Penetaové a Schiavoneové. Tady vidíme, že dnes už Zvonarová vede nad Vinčijovou 6-4 a 4-2, takže je opravdu krůček od zisku toho třetího rozhodujícího bodu, ale já mám takový pocit, že tam v podstatě už před dneškem o nic nešlo, je rozhodnuto, protože ta síla ruských hráček a chci říct, ne tak vysoká kvalita italských, tam je obrovská propast. Ty síly v tomhletom rozpoložení, v kterém ty týmy tam přijeli, jsou neporovnatelné. Rusky jsou jasně lepší a v podstatě bych si to představila jako zázrak, když by se Italkám povedlo uhrát bod do stavu, aby to nebylo 0-3. A navíc Rusky mají o to větší motivaci, že vlastně doma budou hostit jak Belgii, anebo případně i Česko, to znamená vítěze právě toho utkání, které nás hlavně zajímá. Vraťme se k českému týmu a k nominaci, protože, jak už jsem naznačil, tak Petra Kvitová, to je jasná jednička, ale Lucie Šafářová se zranila a pak tam je určitý výběr. Po delší pauze se vrátila také Iveta Benešová, která to neměla jednoduché. Po tom posledním zápase, kdy nastoupila proti Spojeným státům americkým, tam se jim vůbec nedařilo. Jak ty vůbec hodnotíš ten krok nehrajícího kapitána, že právě ji znovu nominoval? Tak určitě záleží na úvaze nehrajícího kapitána i do budoucna, jakou sestavu hodlá používat do debla. Jde o to, že jestliže chce postavit perspektivní deblový pár a Květa Peške je skvělá hráčka, ale je pravda, že stárne a tak jako my všichni a nemůže tam být do nekonečna v tom týmu, to znamená zřejmě úvaha nehrajícího kapitána jde tím směrem, že potřebuje nějaký stabilní deblový pár do budoucna a samozřejmě pokud ten hlavní pilíř toho deblového páru má být Bára Strýcová, tak potom Bára Strýcová taky musí říct, s kým se jí hraje dobře, s kým by hrát chtěla, kdo je ten partner do toho debla pro ní, který je jí sympatický a s kterým je ta šance na ten nejlepší výsledek. Když vememe výsledky holek Báry a Ivety z debla z posledních let, tak oni jsou úspěšný pár, oni vyhráli několik turnajů WTA a mají dobrý výsledky. To znamená, co se týče právě odrazu od výsledků a eventuálně názoru Báry, tak asi samozřejmě tohle je logická volba. Sledujeme záběry právě z toho inkriminovaného utkání české reprezentace proti Spojeným státům americkým v semifinále před 2 lety, kdy Iveta Benešová vlastně prohrála ten velice důležitý single. Působila takovým podivným dojmem, jakoby se nedostala úplně do toho zápasu, pak také prohlásila, že už končí, že už nechce hrát ve Fed Cupu, ale pak se zase ucházela o nominaci právě teď proti Slovensku, ještě nedostala pozvánku a teď už ano. Pro ní to musel být hrozně frustrující zápas, protože ona se dostala do situace, kdy Američanka opravdu odehrála skvělý zápas, hrála dobře a tlačila jí od začátku. A Iveta se vůbec nedostala do nějakého rytmu a v podstatě byla tam tak jako, jak kdyby tam nebyla na tom kurtě. To je strašně nepříjemný pocit, i co se týče, samozřejmě hrála doma, byla plná hala. Ten pocit je takový, že člověk se samozřejmě nechce ztrapnit a ono to tak potom vypadá, to znamená. Ale promiň, ale jak hodnotíš to, že se tedy vrátila do týmu? To je otázka na kapitána, aby i tak nějak řeknu zhodnotil, jestli do budoucna je to myšleno, že zkusí zase někde, jestli v tom singlu to Iveta ještě zlomí, anebo je to opravdu varianta toho, že si myslí, že tenhle ten pár Bára s Ivetou budou deblovej pár a vyzkouší si, jestli to může fungovat. Iveta Benešová, tedy dá se předpokládat, že dostane šanci v deblu, takže vůbec si nepřipouštěla, že by třeba mohla nastoupit dnes do té druhé dvouhry, protože v těch dvouhrách se jí nedaří dlouhodobě. Nebyl to pouze ten zápas proti Glačkové. Určitě, tam bych se vůbec neodrážela od jednoho zápasu, který se nemusí vyvést, ale je pravda, že dejme tomu těch méně optimálních zápasů měla víc a to není o tom, že by to třeba do budoucna ještě nešlo, ale tam je to i o tom, aby nastoupila v nějakém stavu, kde bude, řeknu, v pohodě, nebude na ní extrémní tlak, aby si, řeknu, znova zkusila, jestli v té týmové soutěži ten tlak ji nezahlcuje natolik, že by ji omezoval v tom, aby mohla předvést ten výkon, který může, protože je vidět z těch individuálních turnajů a z těch výsledků, který má, že ona tenis hrát umí, je velmi dobrá hráčka a může mít velmi dobrý výsledky, ale
ale ta atmosféra a ten tlak, co se týče týmové soutěže, je úplně jiný než u toho individuálního turnaje. To znamená, tam jde spíš o to, že jestliže vím, že ta hráčka nebo hráč má za sebou nějakou historii, tak ve chvíli, kdy musím postavit do rozhodujícího zápasu nějakou hráčku, hráče, tak volím tu variantu, kde třeba i vím, že psychicky ten hráč, hráčka má nejlepší předpoklady to ustát. Nejde jenom o tu tenisovou, řeknu, schopnost. Iveta Benešová, doufejme, se dobře připraví na debl, i kdyby šlo o všechno. Ale určitě. Pojďme se věnovat teď Petra Kvitová proti Janině Wickmajerové. Velké téma, já očekávám, že to bude ten nejlepší zápas celého víkendu. Wickmajerová, jak na tebe působila proti strýcové? Už jsme o tom trošku mluvili, ale přeci jen zkus třeba vypíchnout, kde je nejnebezpečnější a jestli se jí vůbec dařilo tu svoji největší zbraň uplatňovat. Tak řekla bych, že během toho zápasu rostla a ke konci toho zápasu předváděla nejlepší tenis z celého toho včerejšího odpoledne. Opravdu ty poslední dva gemy, co odehráli s Bárou, speciálně ten poslední, to byla radost tenisu a bylo to moc hezký na to koukat. A ona hraje rychlej tenis, má velice dobrý a rychlej servis, hraje rychlej tenis od základní čáry a působí dojmem, že si věří, je vybuzená a řeknu, pozbuzuje jí to publikum a vypadalo, že hraje pro něj, vůbec jí to nesvazuje. Takže určitě nepříjemná soupeřka, velice tenisově schopná soupeřka a bude to těžký zápas. To si myslím, že každopádně. Pro Wickmajerovou je složitá pozice také v tom, že se vlastně stala číslem jedna v belgickém týmu poté, co se zranila Clijstersová. Tak sleduji internet a vidím, že Zvonarová už zvítězila 6-4 a 6-2, to znamená, že Rusko je první finalistou letošního Fed Cupu. Petra Kvitová, její výkon proti Flipkencové. Mně se trošku zdálo, že možná byla nerozehraná, že my jsme trošku spekulovali o tom, co se dělo na tom kondičním soustředění v Turecku. To bych rozhodně neřekla. I začátek toho prvního setu působila velice sebevědomně, šlo to a v podstatě hrála dobrý tenis, ale tam došlo k něčemu jinému. Během toho zápasu, kdy se začalo, řeknu, trošičku víc hrát, ale přitom jsme se drželi v krátkých výměnách, tak problém byl, že Belgičanka hodně rozhazovala rytmus hry a Petře nepřiletěl jediný balón stejně. To znamená, ona vlastně čím díl trval ten zápas, tím větší měla problém nějakým způsobem hrát tu svoji hru, protože měla úplně rozhozený ten rytmus. Vůbec nevěděla, jestli přiletí dlouhej, krátkej, rychlej, pomalej. A přeci jenom jí se mnohem líp hraje, když na ní někdo hraje rychlejc a ona v podstatě to stíhá v tom, že ten balon zahraje ještě rychlejc zpátky a z toho těží. Ve chvíli, kdy někdo takhle rozhazuje rytmus hry, tak dochází k tomu, že ona si rozhodí ty údery, už si na ně tolik nevěří a najednou působí trošičku bezradným dojmem na chvíli, co má dělat. Ona ten konec naštěstí zvládla, vybojovala to, snažila se to zahrát trošičku víc, řeknu, takticky, než na to, aby opravdu zahrála z prvního, druhého winner, ale trošku zaváhání tam bylo, ale zvládla to. Dá se tedy očekávat, že právě Wickmajerová, i když jsme mluvili o tom, že ta bilance je pasivní, že Wickmajerová má i lepší vlastně bilanci v těch posledních zápasech, v tom posledním období, takže by se jí mělo hrát na Wickmajerovou lépe než na Flipkencovou? To by se jí mělo hrát, to určitě ano, ale co se týče hry z té druhé strany jako soupeřky, tak určitě ano. Ale i ta vzájemná bilance, i ty výsledky těch zápasů vypovídají o tom, že to rozhodně není lehký soupeř a že se Petře s Janinou zdaleka nehraje tak dobře. To je zajímavé, že zmínila to, že Petra Kvitová je mladá hráčka. Má to nějaký vliv třeba na to, jak se tenistky chovají na kurtu a když hrají proti sobě dvě mladé hráčky nebo když hraje starší a mladší? Tak je to spíš úsměvný, že to zvolila v tomhletom kontextu, protože ona je jenom o rok od Petry, takže kdyby to řekla hráčka, který je 28, tak to spíš vyplývá, že je tam nějaký rozdíl. Oni jsou na tom v podstatě úplně stejně, to znamená, potkávají se úplně stejná tenisová generace.